už dílej! Máme kraje, máme kraje. Ano. Ano. Ne do hráču, hoši. Dohraj to. První souboj, nemůžeš budovat to. Máš po tím legíny ještě? Že? Máš po tím legíny? Na pale. Jo nebo ne? Mám. Pojď ještě, pojď do soube. Pojď, doraj, doraj! Tak to klid, to jsme volou, teď se rozchodme. Souda do nabídky. Neva, nalez tam a seber to. Aj pozitivní pásovní. Pojď. To je velké pravda. Ještě! Honzo, blíž. Honzo, pokrej to, tohle nemůžeš ztratit takhle. Pojď ještě, dokáčo, dobře daný. Super. Ne, Šel před ránu! Dobře! No, Kubo, nevadí, hezky! Dobrý přechod! Jo, a sbírej! Dobře! Hezky za mnou! Pojď, Berto, hraje! Podívej! Pojď znova se mou ukázat! Dobře! Pěkně! No! Dej to tam! Ještě! Pojď dobrá. Jo, zabij to ještě, stíneš. Jdeš mezi tři dotekem, je to poslední hráč. Tam prostě musí někoho najít z jedničky třeba. No, on samozřejmě neodkupoval. On to z jedničky. Dobře. Tři budrý, že to ztratí. Pojď, Ty rohy.
Roh. Hoši. Vášo, to sami mezi hráčema. Božka na svoje. Neva, nejste super balo, ale... No to je radši kabel 16 letý, že jste se měl. Co tady ten víš? Počílej! Vypřes to pojíře. Dobře. Borci, nachod, držme větší šířku! Jsme hrozně u sebe! Dobře. Kubo, znova, tak to ztratím, ale přepnu. To se nedá nic dělat. A zas jsme prostě stažený. Vyšel do prostě zas. Hned, Sašo!
Tak. Daný, držte větší šířku, furt to stahuješ do středu strašně. Hraj nahoru. Kuba, nějaká nabídka. Dobře, Honzo. Prostor si hledej, tam dostaneš balon. Kurá, stojíš. A potom otáhni tu lajnu. Ještě dohraj. Hezký rok. Počká, vyzvoj, Kanda, Sasha. Borci, větší aktivita při tý rozehrát, ať máš ten souda s kým hrát. Pojď, jaký daj. Dej to tam. Myslám, půjdu. Dobře. Pojď tam, Slámi. Dobře, Slámi, dobrý souboj. Pojď, Kustav. Dobře. Dobře, Slámiš. Hezky jsi tam zabral. Dobře.
je tam teďka nechám bíl, vy tam budete myslit do dvakrát. Počkej, počkej. Dobře,
hraj. Dobrá,
dobrý. Konec.